Já jsem jenom chtěl říct, že jsem pro tady tu přednášku úplně nejvíc samozřejmě fundovaný, protože neprogramuju už 8 let a SEO nedělám už 5 let, takže si myslím, že vám mám co říct k tomuhle. Já tady budu říkat nějaké věci trošku k specificky k vyhledávačům versus JavaScriptu, jak se na tom vlastně vyhledávače dívají dneska na celý JavaScript a věci kolem toho. Dost se budeme motat kolem takového modelového příkladu, který tady měl Filip Podstavec, to znamená věci typu mám skrytý text, mám nějaký ajaxový text, mám něco dynamicky načteného, jak moc to vyhledávače mají rádi nebo nemají, nebo měli by mít rádi nebo neměli. Proč by měl vlastně vůbec JavaScript vývojáře a vyhledávače zajímat? Ten důvod je hrozně jednoduchý. Když se podíváte na web před 10 lety, nebo před 5 lety třeba, tak před 5 lety ještě web byl v zásadě, to byl nuda. Jo, vymýšleli jsme tady nějaký hacky prostě přes CSS, JavaScript byl maximálně tak, aby se ubarvil hezčí tlačítko. A tady to se strašně změnilo logicky a v roce 2016 web rozhodně není jen HTML a naopak prostě už je na můj vkus toho JavaScriptu tam až zbytečně moc. Taky se řada firm už tady v tomhle směru dost spálila, dost si naběhla, protože prostě překlopili své weby na nějaký Angulary a najednou zjistili, že jim to celý vypadlo z vyhledávačů a že prostě jim šlo doháje celý biznis a podobně. A je dobrý si teda říct, kde jsou ty hranice, kde jsou ty limity, nad čím vlastně přemýšlet a jak to vlastně vůbec celý na to vyhledávači koukají. Co je asi fajn si říct je to, že vyhledávače už dneska s JavaScriptem umějí pracovat, protože logicky musí s ním umět pracovat. Nejde to, aby JavaScript nezvládali. Každý si to řeší nějakým způsobem na svém levelu, po nějaký svý ose. Google je v tomhle tom trošku výřečnější a říká trošku víc věcí než Seznam. Otázka je, jestli je to proto, že Seznam nemá, co by k tomu řekl, já nevím, to asi jsem schopný posoudit. Každopádně minimálně nějaké základní věci jsou jasný a známý. A když já vám ukážu nějaký základní timeline, jak se to všechno vyvíjelo, tak Google prostě už od začátku nebo hrozně dlouho, už já nevím, posledních 10 let, už umí ve zdrojáku HTML rozpoznat nějaký základní statický JavaScriptový konstrukty. To znamená, když tam máte něco jako document location rovná se něco, tak on už ví, že to je jakoby odkaz a už to prostě vyhodnocuje stejně jako odkaz, dokonce na to i rozdejvá PageRank a podobně, dovede to následovat, tu stránku si natáhnout. Což je nějaká otázka nějaký jenom jako statického rozpasování toho zdrojáku, není to nic výpočetně složitýho. Nicméně moc to nestačilo. V roce 2009 už Google se vytasil s něčím, čemu se říká hashbank. Tušíte, kdo prosím vás neví, co je hashbank? Všichni to víte? Ne. Dobře, výborně, děkuji. Docela dost lidí neví. V zásadě hashbank je nějaká technologie, která reflektuje JavaScriptový weby, ajaxový weby, vůbec JavaScriptový chování na frontendu. Já se k tomu ještě dostanu víc, a až to budu ukazovat na konkrétním případě. V roce 2011 už Google začal umět indexovat vybraný JavaScriptový obsah, takže typicky v okamžiku, kdybyste si třeba do své stránky embedovali přes nějaký JavaScriptový kód, nějakou Facebookovou diskuzi třeba, tak Google už jako uměl rozpoznat a uměl si přes nějaký apičko sáhnout do toho Facebooku, vytáhnout si obsah té diskuze a přimáznout to jako k tomu zdrojáku té stránky a zaindexovat to společně s tou stránkou, ve které ta Facebooková diskuze byla. V roce 2014 se naprosto plošně Google naučil spouštět skripty na stránkách, interpretovat opravdu ty JavaScripty, což je něco, co jsem ještě v začátku roku 2014 jako sveřepě prohlašoval, že Google nikdy v životě umět nebude, protože je to strašně výpočetně náročný. On to normálně už dneska běžně dělá. Takže opravdu dneska je to tak, že Google, když si crawluje stránky a snaží se nějak rozparsovat, tak se tam snaží spustit JavaScripty a nechat je nějakým způsobem proběhnout a snaží se vykreslit si tu stránku nebo nějak vyrenderovat a na základě toho se o té stránce něco usuzuje. No a v roce 2015 Google prohlásil, že hashbank je překonaná technologie. Je to pouhý rok poté, co se Seznam naučil hashbank.
Jo, takže v zásadě dneska jenom, za chvíli se k tomu hashbangu dostaneme, ale dneska je hashbang něco, co už je překonaný, naprosto zbytečný a už to spíš nepoužijete a snažte se najít jiné cesty. Řekneme si k tomu za chvíli proč. Tak, když se bavíme o vyhledávačích versus JavaScript, tak máme v zásadě dva základní pohledy, dvě základní věci, na které se chceme dívat. Za prvý indexace stránky a za druhý nějaký scrollování stránky. Tady je hrozně důležitý, spousta lidí tady ty dva termíny zaměňuje, ale zrovna v tomhle tom případě je daleko důležitější než kdykoliv jindy si vyjasnit ten rozdíl mezi crawlingem a indexací. Crawling je to, když ten web, když ten vyhledávač, ten robot fakt prochází ten váš web a stahuje si ty stránky. To ještě prosím vás není indexace, hodně často se to říká indexace, ale to není indexace. Jo, takže crawling, když ten robot prochází ty stránky a stahuje si to vaše HTML a nějak si ho někam k sobě ukládá a následuje další odkazy, ty se jaký zase stahuje. A indexace je až v okamžiku, kdy on na tady tou obrovskou, na sbíranou databází veškerého obsahu a veškerých stránek si sestavuje ten vyhledávací, tu vyhledávací databázi, ten index. A to je naprosto a úplně jiná fáze, protože ne zdaleka všechny stránky, který ten vyhledávač scrolluje, tak taky zaindexuje. Naopak, indexuje naprosto menšinu všech stránek, u seznamu je to daleko markantnější. Hrozně málo stránek z těch všech, který si stáhne, tak taky vrazí do vyhledávacího indexu. U většiny z nich se prostě rozhodne, že v nich vůbec hledat nebude, protože jsou nějakým způsobem duplicitní, nekvalitní, nezajímavý, špatný a tak dále. A je fajn se tady to rozlišit a v každém z těch dvou bodů musíme řešit nějaké věci, na který má dopad vlastně JavaScript uvnitř stránky. První indexace stránky, ta je asi v zásadě jakoby ne důležitější, asi stejně důležitá. Tam se bavíme hlavně o nějakým Ajaxu. Jo. Standardně v starém světě indexér, nebo ten, kdo prostě prochroustává ten web, dívá se, co je na té stránce za obsah, tak se normálně rozpadnul nějaký prostě HTML zdroják, očistil to od nějaký tagy, vytáhl z toho to, co tam zbylo, občas nějakému klíčovému slovu dal větší váhu a tím to končilo. Dneska, kdy máte většinu webu napsanou prostě nějak jako polodynamicky, tak už to prostě takhle jednoduše dělat nejde. To znamená, že mám tu konkrétní stránku, tak už opravdu Google minimálně se snaží spustit. Když tam máte něco nataženého třeba nějakým Ajaxem, tak se to snaží třeba aspoň taky natáhnout. Když tam máte něco prostě spočítaného JavaScriptu, tak se to taky snaží spočítat a doindexovat a tak dále. Důležitý jenom je, že z podstaty věci většinou robot umí spouštět jenom JavaScript, který je v té stránce spouštěný synchronně v okamžiku renderování a vykreslování toho domu a prostě vykreslování té stránky. Málo kdy se povede trefit, že by uměl taky spustit něco, co je podmíněné nějakou interakcí uživatele, nějakou událostí. Takže když máte nějaký obsah schovaný za něčím, na co se musí kliknout, aby se teprve pak spustil nějaký JavaScript a něco se natáhlo, tak to už, tam už se většinou roboti nedostanou. Jo? Takže představte si, že je to prostě nějaký prostor, kam až je schopný ten indexer vidět a nějakým způsobem pochopit a dotáhnout si ten obsah, ale ten je nějakým způsobem omezený právě nějakýma prostě interakčníma ajaxama a tak dále. V tomhle tom není moc co řešit, ač by se zdálo, že vlastně problém skrytýho obsahu, jak o něm mluvil tady Filip, je v tady té oblasti, tak není tomu tak. Protože ve skutečnosti, když máte skrytý obsah, tak on velice často v tom zdrojáku je. Čili jako, není jako důvod toho neindexování toho skrytýho obsahu to, že by se k němu vyhledávač neuměl takhle dostat. On tam v tom zdrojáku je, jenom je prostě na něm hozený nějaký display hidden, nebo já nevím, visibility hidden, nebo něco takového. Ale prostě on ho tam vidí, tak jako nemá důvod ho nezaindexovat. Naopak vyhledávače měli dlouhou dobu problém detekovat ty skrytý bloky. Zjistit, že to je skrytý blok a že s ním má mluvit nějaký ne. Pro ně daleko jednodušší zaindexovat veškerý text, co je na té stránce, než jenom ten viditelný. Pro detekci viditelného webu je to hrozná práce pro ten vyhledávač něco takového najít. Ale jako dělají to, ale nedělají to v této fázi, že by prostě se k tomu obsahu neuměli dostat. Ten důvod je trošku jiný a souvisí s průchodností webu. Čili
To, co vlastně jako je největší problém JavaScriptových webů dneska, nebo Ajaxových webů a všech angulařích šíleností, tak není to, že by, když si tu stránku stáhnu, že by ten vyhledávač z ní neuměl vychroustat její obsah. Problém je v tom, že se vůbec k té stránce neumí dostat. Že vůbec o ní neví a neví, jak se má na ní zeptat. Jsou tady tři pravidla průchodnosti webu, který byste si měli dobře zapamatovat, protože vlastně veškerý on-page technický SEO, aby byl schopný ten crawler prochroustat ten váš web a dostat se ke všem stránkám a k vašemu obsahu, tak má tři jednoduchý pravidla. Každý obsah, který máte na tom svým webu, tak musí mít svůj URL. Za druhý, robot musí umět obsah z té daný URL stáhnout, sáhnout si na něj. A za třetí, robot se o té URL musí nějakým způsobem dozvědět. To jsou tři základní podmínky indexace a průchodnosti webu, scrollování webu, který právě z pravidla na Ajaxových a JavaScriptových webech nebývají splněný a dodržený. Za prvý, každý obsah musí mít svou URL. Nesouvisí to ani tak s technickými schopnostmi webu, ale právě s nějakou použitelností vůči uživatelům. Tohle je ten hlavní a nejdůležitější důvod, proč vyhledávače oslabují nebo úplně nulují skrytý obsah. Protože oni chtějí vůči uživatelům, aby ten vyhledávač fungoval tak, že když já si najdu nějaký text lednička A, B, C, D, X, Y, Z, on mi ten text vrátí ve výsledcích hledání a na ten výsledek kliknu. Dostanu se někam, tak abych tam ten text viděl. Abych se dostal na stránku, kde ta lednička A, B, C, D, X, Y, Z je. Když tady ten text je schovaný jen v 15. záložce, ke kterým se musím proklikat sice Ajaxem, sice ve zdrojáku možná je, ale prostě nevidím to na první pohled, tak mě jako uživateli je tady ten výsledek vyhledávače naprosto a totálně na houby. Takže ten hlavní důvod, proč se oslabují skrytý obsahy, nebo úplně eliminují, tak je právě tím, že když já se prokliknu z vyhledávače, tak tam ten obsah nevidím a přitom ho chci a musím vidět. Abych tohle z toho dosáhl, tak je na to v zásadě jednoduchý řešení. Je na to opravdu velice jednoduchý řešení. Když tady byl dotaz, jestli obsah skrývat nebo neskrývat, já říkám, klidně ho skrývejte. Je to úplně v pohodě, schovejte ho, jak chcete. Ale té stránce, v tom jejím stavu, kdy je pak ten skrytý obsah jakoby zobrazený, tak přiřaďte její vlastní URL. Prostě zajistěte to, že jakýkoliv viditelný stav konfigurace té stránky, jakákoliv viditelná, zrovna teď zobrazená informace na stránce, je jednoznačně adresovatelná nějakou jednoduchou URL. A samozřejmě teďka těch možností, jak ty URL můžou vypadat, je prostě neurekom, že jo? Za lobítkem, za parametrem, ještě s otazníčkem, za mřížkou s nějakým vykřičníkem. Tohle všechno jsou naprosto platný, validní URL. A čistě z pohledu pravidla, že každý obsah musí mít svou vlastní URL, tak jsou všechny platný. Protože ve skutečnosti, když ten uživatel přijde na jakoukoliv z těch variant URL a vy jste schopni na základě té URL mu zobrazit ten obsah, třeba tady tu 15. záložku schovanou tady někde, třeba JavaScriptem, protože si všimnete JavaScriptem, že tam je bříška a zobrazíte mu rovnou tu 15. záložku s tím zaměstnáním, tak je to přece úplně v pohodě. Protože najednou na tu záložku zaměstnání jste schopni prostě odkázat a tím odkazem to zaměstnání má prostě ten svůj jasný jednoznačný odkaz a všechno funguje. Čili z pohledu první podmínky, každý odkaz musí mít, obsah musí mít svou URL, tohle splněný. O čem mluvím? Mluvím o tom, že prostě dnešní Ajaxový weby hodně často dělají to, že vám prostě natáhnou na pozadí nějaký další obsah, nějaký další text, ale do URL se to nějak nepromítne. Čili logicky jako není na ten další text, jak odkázat. Nebo tam nemusí být, že natáhne Ajaxem nějaký další, je prostě jenom to, že překliknu na nějakou další záložku, která je skrytá CSS, ale zase se to nepromítne do URL, tak prostě to je problém. Ale problém použitelnosti. A to je ten důvod, proč to vyhledávače sekají. Ne kvůli tomu, že by to neuměli, nebo měli nějakou pivku na prostě skryté záložky. Druhý důvod je, že robot si musí umět na ten daný konkrétní dílčí obsah stáhnout a musí si ho umět k sobě stáhnout. Tady nastává problém čistě technicky, protože ve skutečnosti roboti, stejně jako prohlížeč versus server, můžou pracovat jenom s částí URL před mřížkou.
cokoliv, co je za mřížkou, tak v HTTP requestu nikdy nejde z prohlížeče na server nebo z vyhledávače na server. Nikdy. Dotaz jde vždycky jenom prostě lovítko až po bříšku, tam se to ořízne a to, co je za bříšku, tak nikdy nejde na server. Takže server není schopný vám takovouhle URL, kde je nějaká bříška, jako nějakým způsobem rozumně obsloužit, aby vám vrátil ten obsah toho zaměstnání. A čili z hlediska vyhledávačů, kdy prostě předpokládáme, že to zaměstnání se mi tam opravdu načítá nějakým Ajaxem na pozadí jako další prostě stránka, další blok. Takže když přijde uživatel na tu stránku, tak je všechno v pohodě. Prostě natáhne se nějaká základní stránka, většinou nějaký prostě framework JavaScriptový, nějaký Angular, ten si tam prostě všimne, že je tam mřížka, tak hodí ještě nějaký další Ajaxový dotaz na obsah zaměstnání, to si k sobě stáhne a zobrazí to tam. Z hlediska uživatele je tohle v pohodě. Není to v pohodě z hlediska vyhledávače, protože vyhledávací robot si prostě na to zaměstnání neumí sáhnout. On si umí sáhnout jen na tu homepage a dál nevidí. A protože tady to byl dlouhou dobu problém, historicky totiž veškerý jakýkoliv Ajaxový weby neuměli tu URL, když já se vrátím zpátky, každý obsah musí mít svou URL, tak když to není Ajaxový web, tak to nešlo URL v adresním řádku měnit nějak jinak, než jste to flákali za mřížku. Protože tehdy ještě neexistoval žádný push state. Tehdy existoval jenom a pouze to, že jste dali dokument location rovná se něco. A v okamžiku, kdy jste změnili cokoliv před mřížkou, tak se vám celá ta stránka reloadla, což jako ztrácelo trošku eleganci celého Ajaxu. Že? Takže vlastně jako jediný řešení, jak při přepnutí na nějakou záložku si zobrazit další jinou URL i v adresním řádku, bylo fláknout tu rozdílnou věc, ten příznak té záložky za mřížku. Služovatelského hlediska v pohodě, ale robot si na to neuměl sáhnout. A neměl se jak na tu záložku dostat. Takže se vymyslela taková vochcávka, který se říká hashbang. A hashbang znamená, že je to prostě vás jenom nějaký úzus, je to nějaká dohoda, ale není to nic, že by to technicky nějak překonávalo HTTP protokol. Ale byla to dohoda mezi vývojářema a Googlem, že když jste měli nějakou takovou mřížku, tak a dali jste ještě před to jakoby vykřičník. Mřížka vykřičník, což tomu se říká ten hashbang. Tak, Google si sice stejně pořád neuměl sáhnout na tady tu URL, to je v pohodě, ale jakmile někde viděl nějaký odkazu, tak to pro něj bylo znamení, že si má zkusit poslat normální HTTP request na nějakou adresu, která byla otazník, potržítko escape, potržítko fragment, rovná se a zatím v tom parametru něco, co je tady zatím hashbang, zatím mřížka vykřičník. A samozřejmě tím, že tady zatím escape fragment, to je za otazníkem, tak najednou pro robota nebyl žádný problém. Protože robot najednou umí poslat HTTP request, umí si tady stáhnout specifický obsah, odpovídající jakoby stránce rovno zaměstnání a zaindexovat si ho. A zase robot věděl, že jakmile vidí někde otazník escape fragment, takže když to pak vydává ven uživatelům na výsledkové stránce, tak tuto stránku má nahradit ve skutečnosti něčím jako lomeno mřížka, vykřičník, lomeno zaměstnání třeba. Hrozně jednoduchý. Musel se s tím jenom počítat. Vy jako na straně serveru jste opravdu museli vědět to, když se vám tam někde generují nějaký hashbangový URL, takže musíte mít někde nějaký zpracování na straně serveru, který se dívá na otazník, escape fragment a na základě toho něco vydává. Což u většiny normálních aplikací znamená trošku přivolnout nějaký kontroler nebo nějaký routy. Ale najednou to fungovalo. Roboti se uměli dostat k Ajaxovým stránkám. Už to umí Seznam od předloňska a Google to deprekoval a to z jednoho prostého důvodu. Protože s příchodem push stateu, s příchodem možnosti přes nějaký history API měnit v URL, v adresním řádku URL i za lomítkem, aniž byste to museli rvát za bříšku. Kdy měníte URL, aniž by se vám reloadla ta stránka, tak tohle celá krása přestává dávat smysl a přestává být potřebná. Protože dneska už všechny normální prohlížeče, teď většina používaných prohlížečů už umí prostě přes push state měnit tady URL rovnou za omítkem bez reloadu. Nicméně, dobrý je říct si to kvůli jedné věci. A to kvůli tý, že za prvý, spousta dnešních frontendových javascriptových ajaxových frameworků ten push state ještě neumí. A furt to tam rvou za nějaký hashbang, který prostě musíte pak nějak řešit.
A jestli chcete prostě jako ve spoustě frameworků, který jsou třeba jako hodně tlustý, který je tu tlustou vrstvu na tom frontendu, udělat nějaký push state-ový URL, tak si tam musíte napsat celou vlastní prostě angulaří routu, nebo já nevím, nějaký celý router a prostě nějakým způsobem to jako docela brutálně přivohnout. Jo, to je jakoby jedna věc. A druhá věc, která je asi daleko důležitější, tak je říct si to, že jakmile začnete používat ten hashbang, což bylo právě to, na čem dojela v posledních letech spousta, celá řada e-shopů a jiných webů, tak vám to tam najednou začne sekat naprosto brutální duplicity. Protože prostě většinou máte nějakou starou HTML verzi, která je na adrese lomeno zaměstnání. Nad tím vám Angular vyrobí nějakou svoji další pseudovrstvu, která je jako bříška, vykřičník, něco. Potom vám tam ještě začnou vznikat tady ty escape fragment, něco. A najednou prostě ty vyhledávače jsou úplně totálně v háji, protože máte prostě každou stránku na 15 různých URL. Ztratíte jakýkoliv rank, co se na to tam rozprskne. Vypadnete z vyhledávačů a jste totálně pryč. Takže proto já vřele doporučuji, dneska máme rok 2016, na hashbang zapomeňte. A co to jde, tak se snažte prostě to přivohnout na nějaký klasický starý dobrý prostě statický URL. Pokud už musíte mít prostě nějakou tu tlustou frontendovou JavaScriptovou vrstvu. A každopádně přizpůsobte ten váš jakoby ne JavaScriptový web, ten HTML, tak, aby když prostě tam přijde takováhle URL, tak ať mu to rovnou vrátí ten obsah, ať tam na tom frontendu prostě se něco nepočítá, něco nedonatahuje a jak se to prvé a tak. Třetí věc, která je, tak je, že se robot musí o vaší URL dozvědět. Což vypadá na první pohled jako taky docela vtipně, ale ve skutečnosti ten crawler, jak prostě prochází ten váš web, tak zase jako není i dneska v roce 2016, když jsem říkal, jak vyhledavače umějí všechny dokument location rovná se něco, tak není nad starý dobrý Ahref. Takže když máte sebe adjuxovatější web, tak na všechny stránky, na které se můžu dostat tím, že někde něco překliknu na frontendu adjuxu, tak stejně se snažte, aby uvnitř toho zdrojáku vašeho furt byl starý dobrý Ahref se rovná se lomeno zaměstnání. Protože to je jako jediná fakt naprosto spolehlivá cesta, jak se robot o vaší URL dozví. Jasně, samozřejmě, můžete všechny URL svého webu vygenerovat prostě do nějaký sitemap a podpěnout to v nějakým sitemap XML. Jenže v okamžiku, kdy to budete mít jenom sitemap XML a nepovedou na ty stránky žádný odkazy, ať už interní nebo externí, k těm robotům je to stejně boost. Oni sice o té stránce vědí, ale vzhledem tomu, že ani nikdo nelinkuje, jak jim přijde tak strašně nevýznamná a nedůležitá, že ji hodně často ani nezařadí do toho indexu, protože prostě tak slabá, že tam, co by tam dělala problém. Takže v ten okamžik se opravdu musíte snažit, aby to vaše interní prolinkování stejně pořád fungovalo. Přesto přeze všechno, že vyhledávače už dneska nějakým způsobem umí aspoň trošku s tím Ajaxem nebo s těma JavaScriptem pracovat, tak je dobrý říct si, že nejde zdaleka jenom o full texty. A spousta vašeho obsahu, tím se vracím jako pravidlo číslo jedna, že každý obsah musí mít svou URL a pravidlo dvě, že každý robot si musí umět z té URL ten obsah stáhnout, tak spousta obsahů stejně roboti jiný než vyhledávač, než ty základní nejdůležitější vyhledávače. Prostě když je nějakým způsobem Ajaxově nebo JavaScriptu závislý, tak se k němu nedostanou. Typickým příkladem je, když nazdílíte něco na Facebooku. V okamžiku, kdy fáknete na Facebook něco, co je jakýmkoliv způsobem závislý na nějakým ať už hashbangu, nebo na jakýmkoliv JavaScriptu spouštění v tom prohlížeči, tak prostě Facebook se s tím neporadí. On si stáhne tu základní surovou stránku, z ní se vytáhá těch pár metadat a flákne vám tam to, co z toho vygeneroval. A takovýhle případů, jako Facebook jako je ten úplně nejmarkantnější, takovýhle příkladů těch fakt nablblých robotů, který s těma JavaScriptama neumějí pracovat a jdou jenom po tom surovým zdrojáku, jsou prostě mraky a je dneska čím dál tím víc, jo, neumezuje to fakt jenom na vyhledávače. Čili já jsem sice jako řekl, jak ten Google je hrozně pokrokový a ten seznam jako za ním tak nějak jako dobíhá, ale ve skutečnosti jako když budete chtít dneska mít normální indexovatelný web, což je jako takový ten, já nevím, jestli je to smutný, je to asi veselý závěr, tak stejně jako nemůžete dělat to, že prostě to celý, když chcete mít web, který je proindexovatelný a odkazovatelný a SEOizovatelný, tak prostě nemůžete ho postavit na nějaký prostě tlustý JavaScriptový vrstvě, kde pod tím není žádný základní HTML zdroják. Takže furt ta vaše mentalita musí být taková, že je to mentální nastavení, že prostě
píšete statický HTML web a nad ním jenom doplňujete prostě nějaký jako JavaScriptový okrasnosti, ať je trošku rychlejší, ať je trošku víc sexy, trošku bytější a tak dále. Ale prostě když si vypnete JavaScript, když si vypnete cookies a prostě otevřete si ten web jenom takhle, tak se musíte prostě tím webem umět proklikat úplně v pohodě, protože jinak jste prostě v háji. A to je takhle všechno, děkuju.